Takže dobrý den, vítám vás. Já jsem docela mile překvapen složením toho auditoria, protože v předchozích ročnících tady převládali dorostenci a teď vidím hodně dospělých, tak to je bezvadný, protože část mé přednášky se bude týkat také sluchu dospělých, nebo hodně dospělých, jako jsem já. Tak, nejdřív začnu trochu, řekněme, překvapivě, protože mluvíme o mozku tak, a o sluchu, tak ukážu to, co není to úplně nejmodernější výzkum, ale ukazuje, kde se asi pohybuje současný výzkum. To je mozek pacienta, nejspíš asi trpí chronickou epilepsií nebo nějakým jiným onemocněním a lékaři nebo výzkumníci umístili takovou matici, elektrod, kterou umístili do oblasti, která o níž víme, že souvisí se sluchem. Říká se jí plánum temporale a je určená k tomu, abychom rozeznali zvuky, rozeznali hlavně řeč. A oni se zabývali tím, jestli jsou schopni z těchto elektrod při snímání toho, když ten pacient naslouchá slovům, naslouchá slovy v řeči, jestli jsou schopni rekonstruovat z toho záznamu, který mají z toho elektrogramu, řeč toho pacienta. A to je tady vidět na tomhle obrázku, ten záznam potom vypadá takhle, tady jsou záznamy z jednotlivých elektrod, samozřejmě z toho nelze mnoho poznat, ale při moderní technice, která představuje samozřejmě velice náročné zpracování na velmi kvalitních počítačích, se doberou potom skutečnosti, že je to samozřejmě, pokusy probíhají ve Spojených státech, že takzvaný spektrogram, originální spektrogram slov, jako je deep, jazz, fuk, calls, oz a tak dále, oni mohou docela dobře z těchto záznamů, z kterých byste asi skutečně netušili, že se v nich skrývají ta slova, tak oni dokáží rekonstruovat z těchto záznamů tento rekonstruovaný spektrogram. Čili je to jenom ukázka toho, kam se ubírá současná věda, ale my se dostaneme ještě takovým nálezům podrobněji. Začneme úplně triviálně tím, že si řekneme některé takové základní informace o sluchu, protože budeme potřebovat té přednášce. Tak my slyšíme v rozsahu asi 20 Hz do 20 kHz, a ve smyslu intenzity zvuku, která se měří pro zjednodušení v decibelech, jinak bychom museli postupovat s mnoha nulami, tak ta je v rozsahu, řekněme, 0 decibelů, což je práh pro lidský sluch v oblasti od 2 do 5 kHz, fyzikálně to 2×−5 pascalu, a tady, jak vidíte, se zhruba asi v těchto rozsazích vyskytuje lidská řeč, to znamená zhruba od, řekněme, 100 Hz do asi 8 kHz. Větší rozsah pochopitelně má hudba. Takhle vypadá sluchový práh. My neslyšíme, ten práh není, jak vidíte, úplně identický pro všechny frekvence. Už jsme řekli, že je nejlepší mezi 2 až 5 kHz. A pak je tady práh citlivosti, kdy už začíná, který se přibližuje k prahu bolesti, a to jsou zvuky velmi intenzivní, například 140-150 decibelů je zvuk, který vám způsobí, nebo který slyšíte, když vám někdo, a to prosím, je samozřejmě nelze doporučit nějak, vystřelí u vašeho ucha z pistole. Takže to je potom už práh, nejen práh bolesti, ale také práh vlastně mechanického poškození ucha. Tak, tady vidíte jenom takový výlet do toho, jak jsou intenzivní jednotlivé zvuky, kterých se pohybujete. Vy jste také jistě zaregistrovali, v poslední době vyšla nové hlukové mapy, které se povinně vytvářejí kolem dopravních tepen, kolem železnic, kolem průmyslových objektů a z nich lze vyčíst, že pochopitelně například v Praze v těch hlavních dopravních tepnách je ta hluková zátěž obrovská, svým způsobem nepřijatelná a je třeba se jí výrazně bránit.
jaký je výsledek potom, špatný spánek, zátěž našeho kardiovaskulárního systému a tak dále. Tak tady jenom, já jsem mluvil o té pistoli, tak tadyhle vidíte skutečně, že se pohybujeme kolem 130 decibelů. My v našich pokusech v laboratoři používáme, jako všichni ostatní, laboratorní zvířata a nejčastější laboratorní zvířata, s kterými se můžete setkat, je u nás buď potkan, nebo tady to není napsaný myš, protože myš má prakticky stejný práh, jako má potkan, anebo také je to morče, a hned vysvětlím, proč je to morče. A tady vidíte porovnání jejich sluchových prahů ve srovnání s člověkem. Ještě jsem vlastně mluvil o té myši, tak u myši je to, ten práh je stejný jako u potkana a myš je velmi hojně dnes používaná, protože je to zvíře, u kterého dokážeme výrazně ovlivnit jeho geny, to znamená vyřadit geny z funkce, a když se zabýváme vlastně vývojem sluchového systému, tak potřebujeme vědět, jak se uplatňují jednotlivé geny, a proto pracujeme obvykle s myší. Tady hned vidíte, že trochu máme problém, protože ty prahy nejsou identické, to znamená, že ta zvířata slyší poněkud jiné zvuky než my, a především teda v těch vysokých frekvencích, v ultrazvukových frekvencích, tam slyší velmi dobře něco, co my zdaleka už neslyšíme. Čili není to ideální model, ale nedá se nic dělat, nemáme lepší model. A pak je tady ještě jeden problém, a to vidíte, když porovnáte sluchový práh potkana a sluchový práh morčete. A vidíte, že morče se mnohem lépe v nízkých frekvencích podobá člověku, ten jeho sluchový práh je velmi podobný, takže je to dobrý model, pokud pracujeme s nízkými frekvencemi, na rozdíl od potkana, který začíná slyšet někde kolem 500 Hz. Čili z naší řeči, z toho, co já říkám, potkan by neměl dobrou informaci, protože přece jenom můj hlas má dominantní frekvenci kolem 100 Hz, jako mužský hlas, ženský hlas je o oktávu výše, někde položen na 200 Hz, a potkan by mnohé z toho, co já vám teď říkám, opravdu neslyšel. To je samozřejmě určitá nevýhoda, ale nedá se nic dělat, my s ním musíme pracovat. Teď vám ukážu několik snímků z laboratoře, jak probíhá takový takzvaný behaviorální výzkum, jak probíhá výzkum slyšení založený na chování zvířete. To zvíře potkan v tomto případě je umístěn v takové kleci, je vyhladověn, tady dostává pelety z toho zásobníku a má za úkol, jakmile zazní nějaký tón, provádět určitý výkon. Potkan se dá dobře v tomto směru naučit určitým úkolům, dobře se naučit, podmiňuje. A já vám ukážu, jak vlastně vypadá ten výzkum. Omlouvám se, v některých obrázcích budu používat anglickou terminologii, ale nebude to na závodu, já vysvětlím, o co se jedná. Tady jsou, ten potkan je v té kleci, má takové dvě páčky, lever 1, lever 2, které má za úkol stlačit, a stlačit je v určitém pořadí. Takže když stlačí tu první páčku, starcovací páčku, tak se po jisté době, po jisté prodlení ozve zvuk. A ten zvuk má za úkol on zaznamenat v tom smyslu, že smáčkne tu druhou páčku, když provede tento výkon správně, tak dostane peletu. Tohle se to zvíře naučí velice dobře, a my jsme schopni tedy vyšetřit ten jeho sluchový práh nebo jeho schopnost vnímat některé zvuky. Pochopitelně to není okamžitě, takže když ten zvuk neslyší, no tak tu páčku a nezmáčkne, tak je žádná, nemá žádnou odpověď. Nebo když mačká dřív, než se objeví zvuk, tak také nedostane žádnou odměnu, a dokonce nejen, že nedostane odměnu, ale také je potrestán tím, že na několik sekund nebo desítek sekund je celé to zařízení vypnuto a on nemůže dostávat potravu tímhletím způsobem. Takže tím můžeme vyšetřit například sluchový práh. Vidíte, že se tady ta intenzita, ta velikost těch podnětů mění.
My ovšem můžeme vyšetřovat i některé mnohem složitější funkce. Například difference Lyman pro frekvenci. Co to znamená? Znamená to, že když slyšíte nějaký tón a ten druhý tón má jinou výšku, jinou frekvenci, tak vy, jako, my jako lidé jsme schopni rozeznat, řekněme, velice dobře, protože náš systém sluchový je v tomto směru velmi dobře trénován a my geneticky také dostáváme z generace na generaci tuto kvalitu, tak jsme schopni rozeznat rozdíl ve frekvenci, řekněme, 1 až 2 Hz. To žádné jiné stvoření nedokáže. A nás zajímalo, jak vypadá vlastně schopnost potkana rozlišit, jestli se dva tóny, které se liší ve frekvenci, tak jak musí být, jak vypadá ten rozdíl, jak vypadá ten, tomu se říká difference Lyman frekvenci. A tady vidíte takové dvojice tónů, dvojice tónových podnětů, kde jeden je nižší, druhý je vyšší a úkolem toho zvířete je počkat si až na ten druhý a pokud je rozdílný, tak zmáčknout tu druhou páčku. To už je docela náročný úkol, ale přece jenom k tomu jej jak si donutit není tak úplně jednoduché. Má dokonce takovou složitou situaci, že pokud se ozve ten druhý tón, tam je vložen dvojice, která jsou stejná, tak on nesmí zmáčknout tu páčku. Pokud ji zmáčkne v tom případě, že jsou stejné ty zvuky, tak je potrestán. Nedostane peletu, celé to zařízení je zablokováno na určitou dobu. A stejně tak je potrestáno to zvíře, když zmáčkne tu druhou páčku v období, kdy zní ten první tón. Čili tohle je už, jak jsem řekl, náročný úkol, nicméně jsme schopni vycvičit to zvíře natolik, že nám řekne, jaký je ten minimální rozdíl mezi dvěma tóny, který je schopen to zvíře detekovat. A tady hned ukážeme, já to vlastně přeskočím trošku, ukážeme, že ta jeho schopnost je, to je ta plná čára v tomto případě, a soustředíme se tady na tu oblast, řekněme 1 kHz, tak ona potřebuje, aby ten tón druhý byl asi o 80 Hz vyšší. Kdežto my, jako lidi, jak jsem řekl, jsme dokonale vycvičeni, náš sluchový systém dokáže rozeznat rozdíl, jestliže ten první tón je 1000 Hz, tak my jsme schopni 1001 nebo 1002 Hz rozeznat. To je proto, že náš sluchový systém je trénován na jeden nesmírně těžký úkol, a to je vnímat lidskou řeč. Lidská řeč je strašně složitý akustický fenomén a my jsme od malička trénování, abychom v tomto směru byli dokonalí. No, pak můžeme to zvíře ještě naučit jiným úkolům, například detekovat, jak vypadá pauza v šumu. Jestliže se vyskytuje nějaký šumový podnět, trvale se vyskytuje a v něm se objeví pauza, tak my můžeme říct jako lidé, že jsme schopni rozeznat pauzu asi kolem 2 milisekund. Stejný úkol jsme položili potkanovi a po jisté době jsme zjistili, ten princip je úplně stejný, že potkan je v tomhle směru stejně dobře, jeho sluchový systém je stejně kvalitní jako náš, to znamená, že také rozezná, jestli z té pauze se vyskytnou jestli v tom šumu se vyskytne pauza asi 2 milisekundy. Tak tím jsme skončili takovou úvodní část, kde jsem vám jenom naznačil, jaké jsou možnosti našich výzkumů. My budeme dál potom ukazovat mnohé další možnosti. A teď si musíme říct něco o sluchovém systému, o základu sluchového systému, abychom potom porozuměli tomu dalšímu výkladu. Tak já se nebudu zdržovat u něčeho, co vy dobře znáte, otázky, řekněme, zevního zvukovodu, bubínku, středouší, i když samozřejmě určité informace, ale bych mohl v tomto směru podat, ale nemáme na to dostatek času. A zastavím se u něčeho, co je vlastně základem našeho slyšení, a tedy slyšení u všech savců, a to je tento orgán, to je takzvaný Cortyho orgán.
Kortyho orgán obsahuje právě ty senzorické, vlastní senzorické buňky a jsou dva druhy. Jeden a velice liší se svou funkcí a my si o tom dál řekneme podrobnosti. Ten jeden základní druh je vlásková buňka vnitřní, to je tato buňka, která je spojena s, vlastně na, se synapsí z vlákny sluchového nervu, čili od ní vychází ta veškerá informace potom do centrální sluchové dráhy. Ta druhá skupina, to už je skupina, to jsou takzvané vnější vláskové buňky, to je tato trojice zde na řezu a tyto mají úplně jiný úkol. Je to zajímavé, my jsme dlouho nevěděli vlastně, jak to, jaký je tam úkol těchto vnějších vláskových buněk, protože se ukázalo, že oni jsou převážně spojeny jenom tady, jak to vidíte, z vlákny sluchového nervu, ale nikoli v těmi, které vedou informaci do centra, ale s těmi, které z centra se vstupují a vytvářejí jakousi zpětnou vazbu nebo kontrolují činnost těch vnějších vláskových buněk. Čili jakoby tady byla skupina buněk, které o nich dlouho jsme nevěděli vůbec, jaká je jejich funkce. Jako by tam byly zbytečně. Ale ukázalo se, že posléze, že jejich funkce je opravdu velmi významná a to proto, že nám umožňují, abychom slyšeli velmi, velmi nízkointenzivní zvuky. Zvuky kolem prachu, který jsme si tam naznačovali 2×10^-5 Pascalu a to zjištění vlastně začalo tím, že když se vyřadili, a to je možné vyřadit z funkce tyto vnější vláskové buňky, dokonce některými léky, některé léky jsou ototoxické, aminoglykosidová antibiotika například, nebo cisplatina, jsou velice ototoxické léky, a pokud působí především na tyto vnější vláskové buňky, pokud je vyřadíme, tak jsme zjistili, že se ten sluchový práh náhle zvýší asi o 30 až 40 decibelů. Čili znamená to, že jejich úkol je jistým způsobem dokázat, abychom slyšeli ty velmi, velmi nízkointenzivní zvuky. Já se nebudu teď už pouštět do dalších detailů, půjdu dál a ukážu, že vlastně vnitřní ucho má takové docela zajímavé složení ve smyslu tekutin, které se tam vyskytují. Vyskytuje se tam tekutina v jedné části, která se nazývá skala vestibulí, a v té druhé skala tympaní se vyskytuje takzvaná perilymfa. A ta perilymfa je tekutina, která je velice podobná tkáňovému moku. Čili její obsah obsahuje vysoký obsah sodíku, nízký obsah draclíku, ale pro nás je zajímavá tato tekutina, která se nazývá endolymfa, a endolymfa, jak tady naznačujeme, má vysoký obsah draslíku, asi 140-150 mmol draslíku. A to je něco úplně specifického, co se jinde v těle vůbec nevyskytuje. Je to tam proto, aby se vůbec řádným způsobem podráždily ty vláskové buňky, abychom informaci o sluchu dál přenesli potom do centrálního nervového systému. Ten proces je poměrně složitý, já nebudu zacházet do detailů, ale mluvím o něm proto, že se na něm podílejí takové zvláštní proteiny, které se nazývají konexíny. Konexín zejména 26, tyto proteiny jsou proteiny, které jsou mezi jednotlivými, umožňují spojení takzvaných mezerových spojů mezi podpůrnými buňkami kortyho orgánu a dokážou přenášet draslík, který je tady, jak vidíte, 150 mmol draslíku, veliká koncentrace, dokážou přenášet draslík, který vstoupí potom při tom podráždění do těch vnějších nebo i do vnitřních vláskových buněk, dokážou jej přenášet zpět do struktury, která se jmenuje stria vascularis, a ta struktura potom, její funkce je vlastně čerpat opět draslík a udržovat jeho vysokou koncentraci tady v té endolymfě. A proč to všechno říkám, je, že konexín 26 je jeden z vyníků toho, že se stále rodí jedno až dvě děti neslyšící,
a jedno až dvě děti z tisíce, pardon, neslyšící. A my víme, že asi u 50% z nich, zejména ve střední Evropě nebo v Evropě, si je právě vinen tím, že má poškozen gen GJB2 pro Connexin 26. Takže jejich tento systém, který čerpá zpět ten draslík, je nefunkční a způsobuje, že vlastně se prakticky rodí neslyšící nebo jejich sluch postupně se zhoršuje natolik, že už v dětství jsou neslyšící. A to jsou právě kandidáti, velice dobří kandidáti pro kochleární implantáty, k nímž já doufám se dostaneme na závěr té naší lekce. My jsme se podíleli na výzkumu této vlastně funkce stria vascularis, já nebudu zacházet do detailu, jenom zaváděli jsme právě u morčete mikroelektrodu, to znamená elektrodu kapiláru, která má na konci jeden mikron, skleněnou kapiláru dovnitř do stria vascularis, to je tato struktura, a zjišťovali jsme, jak vypadají potenciály uvnitř, to už jsou velké detaily. Jenom pro zajímavost, v té endolymfě ve skala media se vyskytuje zase další anomálie, a to je takzvaný endokochleární potenciál, který je pozitivní na rozdíl od potenciálu, které získáme tím, že tuto mikroelektrodu zasuneme do řekněme, vláskových buněk. Tam je ten potenciál negativní a ten rozdíl těch potenciálů pozitivního a negativního vlastně umožňuje, aby se pohyboval draslík z té stria vascularis do scala media. Potom jsme schopni, také to je jeden z našich výzkumů, ale uvidíte už staršího data, kde zavedeme takzvanou jontově selektivní mikroelektrodu do kortyho orgánu a my jsme schopni při podráždění zvukovém, to je tady ten případ, zaznamenat zvýšení draslíku, koncentrace draslíku právě v té oblasti kortyho tunelu a ten je potom předáván, jak jsme řekli, těmi mezerovým spoji pomocí Connexinu 26 do stria vascularis. Tak já jsem teď trošku přece jenom zabloudil do hodně odborné tematiky, ale chtěl jsem vám jenom naznačit, jak vypadá výzkum v tomto směru. Tak teď ještě k tomu vrátíme se k té otázce, protože to je velmi důležitá otázka vlastně té funkce těch, jako bychom řekli v úvozovce, nadbytečných vnějších vláskových buněk, které nám umožní, abychom slyšeli tak nízké intenzity, jak je dokážeme slyšet. A teď, co oni, jaká je jejich funkce? Oni obsahují bílkovinu, která se nazývá prestín. A ten prestín je ve skutečnosti podobný jako celá řada bílkovin, které máme v příčně pruhovaných svalech, v našich svalech. Čili je to stažlivá bílkovina. A tím, že je vlastně má tuto vlastnost, má tuto schopnost, tak je ty vlastní vnější vláskové buňky jsou při podráždění a podráždění nastává tím, že vstupuje draslík do nitra přes vlásky těch vláskových buněk, ty se nazývají stereocílie. Tady všude se vyskytuje vysoká koncentrace draslíku. Jestliže se rozkmitá jestliže zvukem se rozkmitá, nebo zvuk se rozšíří z zevního zvukovodu středního ucha až do vnitřního ucha a rozkmitá tuto bazilární membránu, na níž je uložen kortyho orgán, tak ty jemné kmity způsobí, že se ohnou vlásky těch vláskových buněk, ještě se dostaneme k tomu detailu, a ten draslík vstoupí do těchto vnějších vláskových buněk, podráždí je a to podráždění způsobí, že se ta buňka stáhne, kontrahuje. A zase samozřejmě se vrátí do té původní polohy, elonguje. A toto vlastně je způsobeno tím, tou stažlivou bílkovinou prestínem při té depolarizaci. A to znamená, že vlastně tady ještě dodáme lokální kmit k něčemu, co způsobil ten kmit té bazilární membrány. A my tomu říkáme, že se jedná o lokální mikrozesilovače. To znamená, že ty vnější vláskové buňky jakoby ten zvuk poměrně málo intenzivní ještě zesílí a zesílí jej natolik, že nakonec dojde k ohybu
stereocilí vláskových buněk vnitřních a ty jsou takzvaně depolarizovány, podrážděny, vyplaví mediátor, který se nazývá glutamát, na své synapsy a tato informace je předána potom do toho centrálního nervového systému. No a proč to celé vykládám, je zajímavé proto, tady vidíte ještě detaily celého toho procesu, to jsou ty vláskové buňky a tady mají vlastně ty kanály, kterým vstupuje draslík do nitra, to jsou ty vlastní vlásky, stereocílie a vidíte, že jsou dokonce jakoby mechanicky při ohnutí, jsou, to je tady naznačeno, to je klidová poloha, tohle je ohnutí a když se otevře ten kanál, tak vstupuje, tady jsou ty tečky tady, ty draslíkové jonty, způsobí podráždění a vlastně ta informace je předána dál, čili jedná se o vnitřní vláskovou buňku, která tu informace předá dál. Když odkryjeme to, co je na povrchu kortyho orgánu, takzvaná tektoriální membrána, když ji odkryjeme, tak vidíme, že tady máme, to jsou ty vlásky, to jsou stereocílie tří řad vnějších vláskových buněk, jenom pro, nemusíte si to pamatovat, ale je jich celkem asi 12 000 u člověka a tady je řada těch stereocílí vnitřních vláskových buněk, který je asi 3,5 tisíce v každém uchu. Tady vidíte zobrazení těch stereocílí ve větším detailu a tady opět detaily, to jsou ty takzvané tiplings, ty vrcholové spojky, které otvírají ty jontové kanály a takhle vypadá vnitřní ucho pokusného zvířete, když na něj působíme asi hodinu intenzitou asi kolem 110-120 decibelů. Takže dojde k úplné dezorganizaci všech těch vlásků, vláskových buněk a můžeme jednoznačně tvrdit, že potom ty vláskové buňky odumírají. Čili to vnitřní ucho přestává v tomto směru fungovat. To se děje například, když nám někdo, jak jsem řekl, vystřelí u ucha pistolí, čili ve vojenství stále se setkáváme s takovými efekty. No a teď ještě k těm vláskovým buňkám je jeden takový zajímavý fenomén, který jsme dlouho nevěděli vlastně, věděli jsme o něm, že existuje, ale neměli jsme žádný řádný důkaz. Říká se mu otoakustické emise. Je to jakési echo, které vzniká tím, že my vyšleme zvuk do zvukovodu, ten zvuk rozkmitá bubínek, středouční kůstky, potom bazilární membránu a způsobí podráždění těch vnějších vláskových buněk. A ten vztah, ta kontrakce těch vnějších vláskových buněk vlastně je zdrojem zvuku samotného, který se jak šíří, toto kmitání se šíří úplně opačným směrem, tak jako echo v přírodě a dostane se do zase zvukovodu a my pokud máme dostatečně citlivé zařízení, které se skládá, jak vidíte, z toho sluchátka, které vyšle ten zvuk a pak tady máme mikrofon a my jsme vlastně byli schopni teprve tehdy s rozvojem techniky, když ty mikrofony byly dostatečně miniaturní, zasunout to jako sondu do zvukovodu a zjistili jsme, že vlastně vyšleme-li takový krátký zvuk, řekněme, který má, já nevím, puls, který má 60 decibelů, tak po několika milisekundách zaznamenáme, že se objeví echo a to echo je asi o 30-40 decibelů nižší, čili proto potřebujeme citlivá zařízení, abychom to zaregistrovali. Ale to echo můžeme zaznamenat a to je právě ta otoakustická emise a to je úžasně výhodné pro nás, protože můžeme tím pádem vlastně se informovat o tom, jak fungují ty vnější vláskové buňky. A teď vlastně proč je to výhodné? Protože my toto zařízení dnes používáme prakticky ve všech porodnicích, proto abychom zjistili, jestli děti, které se rodí, já už jsem řekl, že jedna až dvě děti se z tisíce se rodí neslyšící, tak jestli ty děti slyší, to znamená v tomto případě třeba, který jsem říkal o tom konexínu nebo jiné, tak tam nefunguje správně celý ten systém a vlastně není přítomné žádné echo. To znamená, že prakticky všechny
dneska není to absolutní, ale téměř všechny děti, které se dneska narodí u nás, procházejí tímto vyšetřením brzy po porodu a je to jakási vlastně depistáž, jak je to první možnost, jak zjistit, jestli mají v pořádku sluch nebo ne. Pokud samozřejmě je takové podezření, že nemají otoakustické emise, tak potom postupují na další vyšetření. Tohle je jenom už záznam otoakustických emisí kmitu, které získáme, když vyšleme takový krátký zvuk. Je to záznam z obrazovky počítače, zařízení, kde zjišťujeme otoakustické emise. A pro nás je zajímavá tato část, kde vidíme, že ta vlastně modře zbarvená část té plochy znamená, že ten vyšetřovaná osoba slyší velmi dobře. Tady je opravdu, můžeme říct, že tady je odpověď ve výši 19 decibelů, čili to je skutečně dobře slyšící ucho. Je zajímavé, že náš sluchový orgán, naše vnitřní ucho je schopno samo vytvářet a my zatím nemáme žádný úplně dokonalý důkaz, proč tomu tak je a jak tomu je, ale nicméně, když zavedeme do našeho zvukového systému dva tóny, tak zcela jistě samo vnitřní ucho vytvoří dalších několik tónů, takzvaných kombinačních tónů. To je ta krása třeba houslí, když posloucháme hru na housle, tak housle, když si provedeme tu analýzu, tak nevydávají nikdy jenom jeden zvuk, ale vydávají několik těch zvuků současně, když hrajeme na strunu a k ním se přidává náš sluchový systém, vytvoří celou řadu kombinačních tónů. Tady jich vidíte, když máme ty základní dva tóny, F1 je 800, ten F2 je 1000, tak nejčastější je dvakrát F1 minus F2, čili 1600 minus 1000, čili 600 Hz je kubický diferenční tón, který zcela jistě vznikne v našem uchu, když zahrajeme tyto dva tóny. A ten kubický diferenční tón my můžeme také zjišťovat právě pomocí otoakustických emisí. Takže kromě těch odpovědí na nějaký krátký úsečný zvuk, můžeme vyšetřovat také, jestli vznikají dostatečně v našem vnitřním uchu otoakustické emise na kombinační tóny. A to je jiné vyšetření, tady zase obrazovka pro takové vyšetření, nepůjdu do detailu. A ještě zajímavější, nebo ještě další zajímavost je to, že ve skutečnosti zdravé ucho má schopnost vytvářet takzvané spontánní otoakustické emise. To znamená, že se neustále ty vnější vláskové buňky jsou vlastně jakémsi kmitání, ne všechny, jenom některé. A tady vidíte například takový záznam spontánních emisí, to jsou tyto vrcholy, které jsou ve zdravém uchu. A teď jenom předešlu, že tady ta spodní část je poté, když jsme působili na toto zdravé ucho mladého člověka, 2 hodiny velmi intenzivní rockovou hudbou. Takže to je pokus, který jsme kdysi provedli pro Ministerstvo životního prostředí a skutečně ty spontánní emise naprosto vymizí po této 2 hodinové, jistě velmi příjemné pobytu v takovém prostředí rockového koncertu. Nicméně ten efekt je takový, že se unaví ty vnější vláskové buňky a přestanou vytvářet ty spontánní emise. My můžeme pomocí tohoto zařízení zjišťovat, jak vypadá vlastně, do jaké míry je naše ucho zdravé. Je tady ještě jeden, když už hovoříme o detailech vnitřního ucha, tak je tady ještě jeden výsledek, který vlastně teď zaměstnává celou vědeckou veřejnost, které se pohybují. Nedávno jsem byl na konferenci v Baltimoru ve Spojených státech a velká část té konference právě se věnovala otázce takzvaného hidden hearing loss, neboli skryté ztráty sluchu. A je to taková zajímavá věc, spočívá v tom, že, a my se dostaneme dál k detailům, lidské ucho s věkem ztrácí tu schopnost vnímat dobře
především vysoké tóny, ale celý ten sluchový systém se jistým způsobem, nechci říct degeneruje, ale zhoršuje se jeho schopnost sledovat zvuk. A jeden z těch problémů, který mám já v mém věku a někteří z vás, kteří jste tady také patrně, je, když máte za úkol slyšet, řekněme, řeč a přitom je přítomno nějaké zvukové pozadí, které ji narušuje, to schopnost toho vnímání, a může to být konce hudba, ale může to být hlasy jiných lidí a tak dále, tak v mém věku obvykle ten problém je veliký, protože tu řeč nejsem schopen toho řečníka dobře sledovat. A to je něco, co právě se pokoušejí vědci, přišli s tím kolegové z Harvardově univerzity v Bostonu, vysvětlit zajímavým způsobem. Je to tak, že to je ta vnitřní vlásková buňka, ta, která vlastně tu informaci předává potom do centrálního nervového systému. Tady jsou ty synapse, už jsme řekli, že na nich je glutamát. A oni jsou dvou druhů, ale to není pro nás podstatné. Podstatné je, že se ty synapse jsou dvou typů. Jednak takové, které jsou spojeny s takzvanými vysokoprahovými vlákny s nízkou spontánní aktivitou. Co to znamená, že po nich neustále generují akční, takzvané akční potenciály. Ale poměrně velice řídce. Kdežto ta druhá strana, kterou je ty synapse, které jsou na takzvané pilířové straně, tak ty synapse jsou spojeny s vlákny, která mají vysokou spontánní aktivitu, čili neustále se tam vyskytuje nějaký akční potenciál, ale jsou nízkoprahová, to znamená, že reagují na velice nízké, nízkointenzivní tóny. A ku podivu, tato část, ta vysokoprahová s nízkou spontánní aktivitou, se zdá, že je mnohem citlivější na zatížení zvukové, na hlukové zatížení. A v průběhu života, zřejmě tím, zejména u lidí, kteří jsou neustále vystaveni hluku, tak tato část degeneruje, tato část vymizí a zůstává tato ve funkci, tato nízkoprahová část s vysokou aktivitou. A to vede k tomu, že když v pokročilém věku jdeme si nechat vyšetřit sluch, tak audiolog nebo foniatr nám vyšetří sluch a zjistí, že slyšíme velice, máme velice dobrý sluchový práh, tak to ještě vůbec neznamená, že nemáme problém právě v tom vnímání řeči v šumu. A to je právě ten důvod, že patrně u mnohých lidí, a zejména patrně těch, kteří jsou dlouhodobě vystaveni hlukovému působení, nefunguje tato část, která je určena k tomu, aby vnímala právě ty tóny, které tady říkáme vysokoprahová vlákna, to znamená velmi intenzivní tóny. A jsme schopni mít docela dobrý sluchový práh, ale přitom mít obrovské potíže při vnímání například řeči v hlukovém pozadí. A to je, jak jsem řekl, něco, co dnes hýbe vědeckým světem, jestli je to pravda. Zatím se to prokázalo velice dobře u pokusných zvířat a teď se diskutuje, jsou skupiny, které to nepřijímají pro vysvětlení lidských problémů, jiné, ano, je to skutečně otázka současné vědecké diskuze. Já tady už nebudu dlouho toho se zdržovat, to jsou ty tečky, které tady vidíte, to jsou ty synapse, takzvané páskové, nebo ribbon synapse, které se potom vlastně po ohlušení se výrazně snižují. Tady vidíte třeba u pokusného zvířete ty tečky, vidíte, když to je kontrola, tady je zvíře, které bylo vystaveno jenom 8 minut hlukové zátěži a 25 minut, tak si vidíte, že se výrazně sníží počet těch ribbon synapsí. Čemu je vlastně, tak teď se trošku dostaneme dál, opustíme vnitřní ucho, jenom si řekneme, jaký je hlavní jeho úkol. Hlavní úkol je vlastně frekvenční nebo spektrální analýza. To bylo také dlouho problémem, dokud jsme neměli dostatečnou technologii, abychom to zjistili. Například velice slavný fyzik a současně fyziolog Hermann von Helmholtz se domníval, že úplně
jiným způsobem funguje vnitřní ucho, považoval jej za něco, co je, řekněme, podobné struktuře piana a uvažoval o tom, že vlákna, která jsou napříč uložena v vnitřním uchu, takže mají velkou roli. Ukázalo se, že tomu tak není. A k tomu vedla technologie takzvaná stroboskopie, která byla použita po druhé světové válce původně maďarským, později americkým badatelem von Békésym, který také za to získal Nobelovu cenu. A ta ukázala, že ten zvuk, který vstupuje do vnitřního ucha, tak vlastně jsme řekli už způsobí vlastně změnu pohyb bazilární membrány, a to tak, že ten, pokud je to vysokofrekvenční zvuk, řekněme tady je to 1600 Hz, tak to maximální pohyb té membrány je v té části, která je vstupní, takzvaná bazilární část, a pokud se jedná o velmi nízké zvuky, tak ty se dostanou až do té nevzdálenější části apikální, to je tady například tento případ, kdy se jedná o 50 Hz, 25 Hz, a ty rozkmitají maximálně tu část, tu nejvzdálenější, tu apikální. To je princip té frekvenční nebo spektrální analýzy vnitřního ucha a my si zapamatujeme, že vlastně pokud se dojde k této analýze, tak dál v tom centrálním systému už se mnohé dál s tím neděje, zůstává tato informace zachována. A jak vypadá ten centrální systém? Tady je vidíte na řezu lidským mozkem. Je to docela složitý systém, z vnitřního ucha přes sluchový nerv se dostáváme do skupiny kochleárních jader, pak ta informace přestupuje do středního mozku, do struktury colliculus inferior, do mezimozku, do corpus geniculatum mediale, až se dostává do sluchové kůry v takzvaném Heschlově závitu. To je tato část, barvená červeně, tady fialově, a její složitost spočívá v tom, že je jakoby skryta, že není přístupná úplně z povrchu, pouze tato část je přístupná, to je to plánum temporále, které jsme si ukazovali hned v tom prvním obrázku. Tohle je vlastně jenom schéma, to přeskočíme. Tady jenom pro úplně, abyste měli nějakou představu laboratorního potkana, s kolika nervovými buňkami a senzorickými buňkami se setkáváme, tak my jsme řekli, že u člověka je to 3500 vnitřních vláskových buněk, tady je to asi 1000, u člověka asi 12 000 vnějších, tady je to 3600 u potkana, a pak tady vidíte, kam všude dál ta informace postupuje, do kolika, jak se rozvětví, jaké obrovské množství neuronů, takže asi 500 000 neuronů je přítomno v sluchové kůře potkana, primární sluchové kůře. Jenom pro úplnost, když už hovoříme o počtech, tak lidský mozek má asi 100 miliard buněk, takže tady jsme na trošku jiných číslech. Teď já se nebudu detaily příliš zabývat, ale tahle křivka, která vám moc neříká asi, je křivka naladění jednotlivých nervových buněk, například v tomhle případě z struktury colliculus inferior potkana, když jej dráždíme zvukem, to znamená, že ty jednotlivé nervové buňky neslyší celé to spektrum. Ta frekvenční analýza už proběhla v tom vnitřním uchu a oni jsou už naladěny vlastně a slyší jenom část toho spektra. Čili to jsou, my říkáme to frekvenční prahové křivky, a ta úplně nejcitlivější část, ta se nazývá charakteristická frekvence. A to znamená, že ty buňky jsou jakoby uloženy tonotopicky, říkáme, v té struktura colliculus inferior potkana, a vidíte, že ty buňky, které jsou například v té vrchní části, reagují nejvíc na ty nízké frekvence, nízké tedy pro potkana, my jsme řekli, že začíná slyšet to 500 Hz. A potom tady jsou v té spodní části ty, které jsou vysokofrekvenční. Tady potom ukazujeme, to je jeden z pokusů, který jsme nedávno prováděli, jak vypadá suchová kůra potkana, a vidíte, že je rozdělena na celou řadu součástí. Ta A1, to je ta primární suchová kůra, tam vstupuje ta informace nejdřív a potom je zpracovávána v těch ostatních částech. Nebudeme se zabývat detailem, ale umožní nám to, abychom se podívali trošku na lidský mozek.
a na pohled ze strany na lidský mozek. A tady vidíme tu primární suchou kůru, její část, která, jak jsme řekli, je zanořena. A k té suchové části patří ještě tato oblast, která je Wernickeho oblast. To je oblast, vlastně, která je určena k vnímání řeči. Řeč je vnímána touto částí, je to vlastně také plánum temporále, a generována je řeč v té frontální, v té čelní části mozku, v té takzvané brokové oblasti. A teď hned předešlu, že díváme se tedy na jednu hemisféru, a sice na levou hemisféru, a musíme říct, že řeč je vždy dominantně vlastně přítomna jenom, ta řečová centra jsou přítomna jenom v jedné hemisféře, obvykle levé, z 95% je to v levé hemisféře a dokonce mnozí z vás, já jsem pravák, ale pokud jste leváci, tak není vůbec jisté, jestli máte dominantní vlastně pravou hemisféru, protože i u některých leváků je to ta hemisféra, zůstává dominantní ta levá hemisféra. Čili 95% lidí je zjištěno pomocí magnetické rezonance, má levou hemisféru dominantní. Tady se jenom, to je vlastně, nemusíte se zabývat detaily, a jenom ukazuje, teď se budeme chvíličku vlastně jenom zabývat úlohou sluchového systému v vnímání a generování řeči, ale je to jenom taková odbočka, kde vidíte, jak složité vlastně je celý ten systém řečový, kdy při vnímání probíhá nejdřív akusticko-fonetická analýza, fonologické lexikální dekodování, lexikální intonační dekodování, analýza vět, porozumění úmyslu a tak dále. Pokud chceme odpovědět, pokud generujeme řeč, tak vidíme, že je to složenost formulace úmyslu, sdělení, vytvoření zprávy, formulační výstup, kodování gramatiky, větné struktury, fonologické kodování, artikulační plán a kontrola dýchání a vokalizačních pohybů. To všecko se děje, když k vám hovořím teď například. A úkolem vědy je pochopitelně, nebo zajímá se věda, jaké části mozku se podílejí na kterých z těchto složitých funkcí. To nám ukazuje, já se omlouvám za tu angličtinu, já nebudu zacházet do detailu, ale to nám ukazuje tento obrázek, který asi tak nejlépe vystihuje tu současnou informaci. A ukazuje, že například, když začneme u té nejjednodušší fonologické analýzy, tak se pohybujeme vlastně v tom případě vlastně ve sluchové oblasti obou hemisfér, plánu temporále nebo na temporálním laloku, ale ta později potom, jak přecházíme k těm vyšším funkcím, tak se už samozřejmě ujímá především levá hemisféra, ta pravá je pouze pro tu vstupní jednodušší část. Když bychom se chtěli opravdu zabývat detaily, tak pak musíme se zabývat tím, které spoje v mozku jsou určeny k vlastně vnímání, generování řeči. To je možné se tím o tom informovat pomocí magnetické rezonance, pomocí takzvané difuzní traktografie. A to jsou tady zase všechny spoje, které se účastní v generování řeči, a nebudeme zase přicházet do detailů. Trošku nám umožňuje takzvaná klidová funkční magnetická rezonance, abychom se přece jenom podívali na detaily toho spojení a jejich vlastně význam. A potom zjistíme, že třeba fonologické spojení představují spoje pars operculanis BA44, syntaktické spojení jsou spoje mezi BA44, 45 a SPL, IPL a semantické spojení představuje pars orbicularis, čili spojení mezi BA40 a tak dále. To už jsme opravdu v detailech, ale vidíte, já jsem to chtěl jenom ukázat, čím se zabývá vlastně moderní lingvistika ve spojení s magnetickou rezonancí, jak daleko postupuje, jaké má informace. Poslední vlastně, myslím, obrázek z této části
se týká otázky vlastně podobné, je to jenom z jiné skupiny, je to z Lipska, z ústavu, které vede paní Frederici. A tady je jenom naznačeno, jak vypadá ten časový průběh, když vnímáme a eventuálně generujeme řeč. A vidíte v průběhu, řekněme, ten celkový průběh je 500 milisekund, jaké jsou ty postupy, kdy nejprve jde o tu fonologickou analýzu, potom morfosyntaktickou, lexikální a tak dále a vytváření prozodie a potom ten proces vlastně zpětné analýzy, který kontroluje celou tu řeč. A teď se vrátíme ke sluchovému systému, to byl jenom takový vlastně únik do oblasti řečové a řekneme si něco o tom, jak vypadá náš sluchový systém, jeho funkce v souvislosti s postupujícím věkem. A už jsme řekli na začátku, že vlastně to, co nás nebo s věkem nejvíc strádá, je vnímání vysokých frekvencí. Toto je výsledek našich pokusů na asi 400 dobrovolnících různého věku, tady vidíte, různých věkových skupin, kde jsme se snažili o to zjistit, jak u mužů a žen se vyvíjí s věkem průměrný sluchový práh. A vidíte, že v oblasti, řekněme, kolem těch 20 let, 25 let je prakticky ideální, ale už v 25-30 letech začínáme ztrácet schopnost vnímat některé vysoké frekvence, například tady v té vlasti někde kolem 16 kHz a tak dále. A ten celý stav se zhoršuje, až tady ta část, my jsme skončili u těch 70. Ovšem pokročuje to samozřejmě také dál. Když jsme sledovali v jiné práci, jak vypadá ten rozdíl mezi skupinou 20-letých a 70-tníků, tak jsme zjistili, a to ve shodě samozřejmě světovou literaturou, že poněkud pomalejší průběh v tomto směru a výhodu mají ženy, ale není to zase tak veliká výhoda. Tady ta fialová část naznačuje, jak to vlastně ten průběh v 70 letech u žen a tato část je u mužů. Ale nás to spíš zaujalo v otázkách, co se vlastně děje s jinými funkcemi, nejen se sluchovým prahem. A tak například, pokud se týče tohle, já přeskočím, tadyhle je výsledek sledování otoakustických emisí, to jsou amplitudy otoakustických emisí u těch 20-letých zdravých kontrolních subjektů a toto je vlastně takhle vlastně vypadá už potom, tak se sníží v těch 70 letech schopnost těch vnějších vláskových buněk, přiblíží se prakticky, toto je hladina šumu, to šedivé, takže snímání od akustických emisí v 70 letech nemá prakticky vážný význam. Stejně tak je, v tomto je vyšetření řečovou audiometrií a vidíme, že ten práh v tomto směru, práh porozumění řeči se výrazně zhoršuje s věkem, zase mezi kontrolní skupinou a 70-tníky. A to, co nás zaujalo, je jiná otázka, a to je, už jsme o tom hovořili, to je otázka vnímání prahu detekce pauzy. To je ten gap function prah detekce. Vzpomeňte si, že jsme hovořili u těch pokusných zvířat o tom, že pokud máte šum kontinuální a vyskytuje se nějaká pauza, tak jsme schopni v mladém věku vnímat pauzu asi 2,5 milisekundy, to je v milisekundách tady, a u 70-tníků stoupá ten práh někde k 7 milisekundám. To znamená, že se, to, co se výrazně zhoršuje, je prostě vnímání časových parametrů zvuku. Těch potom dalších informací v tom směru je celá řada, ale já vám jenom řeknu teď pár informací, které se týkají vyšetření magnetické rezonance, protože jsme schopni ve spolupráci jsme s IKEMem, pracovištěm, jsme sledovali některé vlastně stavy nebo některé funkce v souvislosti
s věkem. A tady to jsme prováděli takzvané spektroskopické vyšetření v těchto oblastech tady naznačených. To jsou oblasti, které už jsme řekli, jsou sluchové oblasti, oblasti sluchové kůry. A zjistili jsme, to je vlastně spektrum metabolitů, které mnoho asi z něj nezjistíte, ale vidíte, nás zajímaly tyto výsledky, které se týkají těch vlastně vrcholů souvisejících s excitačními a inhibičními mediátory, glutamátem a GABou, a také enacetem a aspartátem. Ten výsledek potom tady máme na tomto obrázku, kde můžeme říct, že s věkem se snižuje koncentrace v glutamátu, excitačního mediátoru ve sluchové kůře, zvyšuje se koncentrace laktátu a snižuje se koncentrace acetylaspartátu, aniž bych zacházel do detailů. Dále jsme se zabývali otázkou funkce, vlastně je možné vlastně zjišťovat funkci sluchové dráhy, tady vidíte z colliculus inferior až do sluchové kůry. A tohle je poměrně náročný graf, já asi nebudu vysvětlovat všechny detaily. Nicméně, jenom se soustředte na ten rozdíl barev. To jsou ty boxploty, jsou ty červené, ty znamenají, jak vypadá objem šedé hmoty ve sluchové kůře, anebo jak vypadá plocha sluchové kůry, anebo průměrná tloušťka u mladých lidí. A vidíte, že je vždycky vyšší hodnota pro tu červenou, a to jsou ti kontrolní mladé subjekty. A pak jsme měli dvě skupiny sedmdesátníků a ty byly rozděleny na ty, kteří špatně slyší a dobře slyší. A tam jsme nezjistili, ku podivu, že by byl nějaký veliký efekt toho, jestli ti lidé slyší špatně nebo dobře. Vidíte, že ta modrá a zelená se prakticky vyskytují vždycky ve stejné výši, ale když srovnáte červenou a tu modrou a zelenou, tak samozřejmě u sedmdesátníků je objem šedé hmoty menší, je menší normalizovaná plocha sluchové kůry a je také menší průměrná tloušťka. To je typický nález, který se netýká jenom sluchové kůry, ale týká se vlastně celého mozku. Atrofie probíhá neúprosným způsobem, ale neznamená to také, že to je lineární s funkcí. To zhoršení. Tadyhle to přeskočím pro úplnost. A když jsme potom použili ještě jinou možnost, takzvané funkční magnetické rezonance. Funkční magnetické rezonance, to znamená vlastně sledování, jak vypadá excitace, podráždění v dané oblasti mozku. Tak jsme se zabývali jako jednoduchou otázkou nebo jednoduchým úkolem, kdy ta vyšetřovaná osoba, která je v tom tunelu magnetické rezonance, má za úkol pouze zmáčknout tlačítko v případě, že slyší nějaký zvuk, nějaký tón, čili naprosto jednoduchá úloha, a detekovat nějaký zvuk. A překvapilo nás to, že u vlastně starších lidí, u lidí, u těch sedmdesátníků, nás sedmdesátníků, pokud jsme takovýhle jednoduchý úkol zadali, tak se nevyskytovala ta největší aktivita v té levé, dominantní sluchové oblasti, ale přechází do té pravé, té pravé sluchové kůry. A to je potvrzeno celou řadou jiných pokusů. A teď už, protože to už je tolik nevím. Teď už končím, tak se slíbil jsem, že se chvíli zastavím u té otázky kochleárních implantátů. Je to vlastně možnost, která vznikla někdy v 70. 80. letech na základě mnoha pokusů na zvířatech, a je to možnost, jak vlastně znovu nabít funkci sluchovou v případě totálně neslyšících. My jsme se celou otázkou zabývali vlastně už také v 80. letech, kdy byly k dispozici informace o kochleárních implantátech vyvinutých v Austrálii a ve Spojených státech současně. A snažili jsme se někdy kolem roku
80 až 89 o to vyvinout náš vlastní kochleární implantát tady v Praze. Byla to taková skupina, která byla z Ústavu Ústavu elektroniky, Akademie věd, Ústavu experimentální medicíny a hlavně lékařů z první lékařské fakulty z ORL. A protože vlastně v období před rokem 89 nebylo prakticky vůbec možné si představit, že bychom takový kochlární implantát dovezli a tady implantovali, takže jsme se snažili o náš vlastní vývoj. Tenkrát ten systém nebyl tak složitý jako dnes. Dnes se jedná o systémy, které mají 22 koncových elektrod. Tenkrát se používal jednokanálový systém, kde ta elektroda byla umístěna v podstatě na promontoriu na povrchu vnitřního ucha. Byly to takzvané jednokanálové systémy. A my jsme je tady vyvinuli jsme je dokonce ve spolupráci s profesorem Wichterlem a implantovali její kolegové na první lékařské fakultě asi úspěšně deseti pacientům, jenomže typicky pro tehdejší dobu ty implantáty fungovaly, ti pacienti byli schopni vnímat zvuk pomocí těch jednokanálových implantátů, ale u všech prakticky v průběhu jednoho roku selhaly ta zařízení, protože jsme neměli dostatečně kvalitní ty součástky a prostě ta zařízení selhala. Ale to bylo v roce 89. Pak přišel rok 89 a od té doby jsme nemuseli už vyvíjet kochlární implantáty, ale dovážejí se k nám kochlární implantáty z těch tří dominantních vlastně zdrojů, a jsou to Austrálie, Rakousko a Spojené státy. Všechny tři typy se tady teď v současné době implantují. Z původního pracoviště, které bylo jenom v Praze, se dneska implantuje také v Hradci, v Ostravě a v Brně. A můžeme říct, že v České republice má přes 1000 lidí úspěšně implantován kochlární implantát a úspěšně jej používá. Jedná se samozřejmě především o děti, protože problém spočívá v tom, že jestliže neslyšící se narodí a jeho sluchovému systému včas nedodáme schopnost vnímat zvuk, tak přestává nakonec vývoj jeho řeči a to dítě je nakonec hluchoněmé. Tady pomáhají úžasně kochleární implantáty. A teď o co jde, abychom stručně vysvětlili. Jde o to, že v zařízení, které je umístěno, vlastně vysílacím zařízení, které je umístěno na povrchu, je ve fázi operační vlastně vhojena část, která je přijímací, implantační, čili magnetoinduční cestou přes kůži, nikoliv vlastně otevřenou cestou, ale magnetoindukcí přes kůži se informace, která je, a já ukážu za chvilku, z té části elektronické vstupní, se dostává do této přijímací části a potom je vedena soustavou elektrod, soustavou velmi jemných drátků, které se zakončují různě v různé části vnitřního ucha. A to zakončení v různých částech spočívá právě v té tonotopii, protože to je vlastně princip celý. A teď proč? To uvidíme tady na tom obrázku. Je to hodně starý obrázek, ale stále ukazuje velice dobře, o co se jedná. Když vstupuje zvuk má poměrně složitou strukturu zvukovou, tak je potřeba nejprve v té elektronické části analyzovat, jaké se tam objevují složky a to vlastně ty filtry umožní, aby se rozložil ten složitý signál na ty jednotlivé složky a u těch nízkofrekvenčních zvuků potom se současně, jak vidíte, generuje puls, který odpovídá příslušné frekvenci a tyhle ty
Pulzy se potom přenesou vlastně pomocí toho zařízení magnetickou cestou do vnitřního ucha a ty, které jsou nízkofrekvenční, tak nakonec se zakončí na těch zakončení elektrod, které jsou té apikální části. A vzpomeňte si, že jsme řekli, že hluboké tóny jsou vnímány té apikální části. A ty, které jsou ty zvuky, které jsou vysokofrekvenční, jsou nakonec se dostanou na ty elektrody, které jsou v té části bazální. Čili to je jednoduchý princip, který využívá vlastně tonotopické funkce ucha a který nám umožňuje, aby se vlastně nakonec při dostatečné rehabilitaci vnímala i dobře řeč. Samozřejmě, když to dítě nebo dospělá osoba dostane takový kochleární implantát, tak nevnímá okamžitě řeč, není schopno, na to je potřeba několika měsíční až někdy letá rehabilitace, ale nakonec ten efekt je velice dobrý. A teď úplně na závěr, tady je to vlastně totéž, takhle vypadaly ty první implantáty, ten systém, vidíte, za uchem ta vysílací část a to byla celá, takhle vypadala ta elektronika se dneska smrskla na toto zařízení, které se umístí vlastně za boltec, toto je ta vysílací cívka a potom je tady ta přijímací část, která je vhojená, ten svazek 22 elektrod, který je umístěn ve vnitřním uchu. Děkuji vám za pozornost.